Dobrý den, pane prezidente. Vítejte v penzionu na Louce. Ach, moje milovaná Vysočina. No, dobrý den, moc nekoukej a skoč mi raději pro popelniček, jo? Chlapče, donesme něco k pití. Mhm. Tak vždycky? 3 dvoulůžkové a tohle je krásný svatební apartmán. Kunda sem, kunda tam. Pane prezidente, můžu vás ještě poprosit, než odjedete na hrad, že byste se mi podepsal? Jo, mám to! Pojď, jdeme na panáka. To zas byla party. Co jsem zvědavý, jak dopad pan prezident. Mladej, kudy na hrad? Ztratili jsem se tady.